Adam Hložek oslavil svůj stýligový start ve Fortuna Lize stylově gólem. Navíc Sparta vyhrála. Adame, mohlo to být dneska ještě lepší? Tak máte pravdu, že dneska se to sešlo moc hezky. Už od toho začátku při tom nástupu, jak fanoušci skandovali moje jméno, bylo to moc hezky, ale hlavně je, že jsme dneska to zvládli za 3 body a i taková třešnička na dortu ten gól. No. Co pro vás znamená meta 100 zápasů v lize v 19 letech? Tak asi když jsem začínal v lize, tak jsem si nedovolil představit, že to stihnu tak rychle a ta meta 100 zápasů je pro mě strašná hrdost a jsem rád, že těch zápasů je tolik a doufám, že na to navážu a těch zápasů bude ještě víc. Navíc Slovácku jste dal svůj první gól v kariéře, alespoň v lize. Čekají vás další 2 duely, tak je to dobrý odrazový můstek pro následující měsíc. Jo, tak máte pravdu, že poprvé jsem skoroval Slovácku. Víme, že to je vynikající mužstvo a dneska to potvrdili. Viděli jsme, že sem nepřijedou nějak bránit, ale že budou hrát fotbal a my jsme se na to dobře připravili a dneska jsme to zvládli. Dneska v prvním poločase jste si dovolil stejně jako v minulém domácím utkání s Baníkem Ostrava Zidanovku, tak to už je takový nějaký patent, rituálek v domácích utkáních? Tak neřekl bych nějaký patent, ale v té situaci mě to tak napadlo, že to bude nejlepší řešení a musím říct, že to vyšlo asi nejlíp za ty i tu minulou, jak myslím, že tahle byla nejkrásnější. Adame, díky. Děkuji.